nějaký době z netradičního místa, ale za to velice známém. Rozhodnův most. Dnes je sobota 25.3.2023. A za sebou už mám 33,2 km. Máme celý kilák domů. Už jsem dal příspěvky z mýho výletu na kole důry. A jinak dneska to bylo parádní, teď je trošičku pouká, ale jinak je to tady paráda. Takže taky jako publikace. Která nepodměřuje. A jak zpátky to bylo mnohem rychlejší než tam. A vůbec jsem za to dovolilo to okolo těch 3 hodiny vlastně celkově. Skoro hodinu a půl, takže dneska už celkově 34 a něco. Když bych to počítal s minulým rokem, celkově za ty 3 roky a něco, tak celkově mám už 734 a něco. Takže takhle. Já se s váma budu loučit. Krásný zbytek víkendu a zase zítra pro změnu ultralight vybavení. Zase nikdy. Zítra. Ahoj.